V masérské škole EduSpa College je možné absolvovat 2 kurzy thajské tradiční masáže. V rámci prvního 4denního kurzu se zájemci naučí tradiční techniky thajské masáže takzvaného severního stylu. Na kurzu pro pokročilé, který trvá 3 dny, si prohloubí již zvládnutou techniku a rozsáhlejší je také výuka práce s akupresurními body. Potřebujeme se naučit se sestavou pracovat tak, že když klient řekne, mám takový a makový problém, tak já udělám sestavu dělanou na míru tomu klientovi podle toho, s čím přišel, co chce řešit za problém. Přičemž na severu speciálně se zaměřuje hodně na opracování nohou. Thajská tradiční masáž má hlubokou tradici sahající do severní Indie 2,5 tisíce let před Kristem. S thajskou masáží jsem začínala v 99. roce v Bangkoku ve staré tradiční škole Wat Po s tím, že jsme napřed vyzkoušeli thajskou masáž s kamarádkou. Styl se nám líbil, takže jsme se to šli hned učit. Potom o 2 roky později jsem se šla podívat ještě do Chiang Maje na privátní školu učitelky, která se jmenovala Vandy Bonsai a ty pobyty tam byly opakované. Thajská masáž je založena na znalostech energetických linií lidského těla. V kombinaci s praktickými dovednostmi z oblasti akupresury při ní dochází k uvolnění psychických a fyzických bloků. Od začátku do konce pracujeme na sobě způsobem, že já předvádím a poté si to hned studenti zkouší na sobě a já je v průběhu celé výuky kontroluju a opravuju. Masáž je prováděna prostřednictvím pomalých, rytmických a houpavých pohybů, které vyvolávají hlubokou relaxaci. Následně přichází na řadu protažení, stupňující se do jógových pozic. Ta masáž je založena opravdu na rytmu, který je, dá se říct, magicko-hypnotický. A ten rytmus toho klienta odvádí do těch stavů hluboké relaxace. Pomocí thajské tradiční masáže je možné odstranit energetické blokády, rozproudit stagnující energii, znovu nastolit rovnováhu a harmonii, léčit některá onemocnění nebo zmírnit bolest. Tato metoda zvyšuje pohyblivost těla, odstraňuje únavu, pomáhá od bolesti a stuhlosti kloubů, působí povzbudivě na imunitní a nervový systém a napomáhá vylučování toxinů. Samozřejmostí je získání mezinárodního certifikátu, který obdrží každý absolvent a možnost kdykoliv kurz zdarma u EduSpa College opakovat.